Většina z nás odolává alkoholu, nepřehání to, dokáže ho zpracovávat. Zhruba 3 až 4%, ale se tím pravidelným dlouhodobým pitím stávají alkoholiky. A alkoholismus už je potom jako regulérní oficiální choroba. Když se to přehání, tak je to jednoznačně tvrdá, škodlivá a dlouhodobě i vražedná droga. Když se to nepřehání, je to přiměřené, v přiměřených kvantech a přiměřené tomu konkrétnímu člověku, tak může dokonce i pomáhat. Když se rozpije 16-17 letý kluk, tak se může stát, že v průběhu 1 až 2 let se dostane vlastně do toho finále, teda do toho, čemu se říká závislost na alkoholu. Alkoholik prostě se ráno probudí a musí si dát toho panáka, aby se přestal klepat a aby mu nebylo zlé. Člověk, když už je v tom finálním, 4. stádium závislosti na alkoholu, tak si může fakticky vybrat jenom ze 2 možností. Ne do smrti ani kapku alkoholu. A nebo se dříve či později upije, předtím ztratí rodinu, práci a další maléru, prostě jde do kolen a do kanálu a posléze pod zem. Tam není třetí možnost.